Zdravíčku, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze hry R6. A tentokrát jsem si vzal svoje fusekle, abych si mohl zahrát za fuse. No a proč jsem si zrovna dneska vytáhl jeho, je to velice jednoduchá odpověď na prostou otázku. A to jest, protože má změněnou tu abilitku, dá se použít přes Reinforce Hochu. Ty máš horší aim jak já. A to už teda je fakt, co říct. No to snad není pravda, toto echo, zpamatuj se. Vypadá to, že buď je to nováček, anebo to nehrál delší dobu. Já ho chápu, chlapce, zažívám úplně stejné pocity. Zažívám v sobě úplně stejný hněv. No, takže zkusíme si dneska využít jeho abilitku naplno, tím pádem i přes ten Reinforce. A užít si trošičku i legracem. To je, oč tu běží, že ano? Hlavně si zahrát a dobře se u toho pobavit. Nemyslel jsem, že zrovna bude jako sranda a legrace, když budu u toho hned umírat v prvním kole, hned na začátku hry. Ale tak OK, podíváme se aspoň, jak to je tady u ostatních. Já snad dostanu příležitost i po druhé, a to právě ve druhém kole.Ak, slečma, lumič na své útočné pušce. Já myslím, dámy a pánové, že vy byste mě za to asi ukousali, kdybych měl na tom tlumič, ale chápu, že někomu se to prostě může líbit. Já miluju ten zvuk. Já prostě, to je tak, to je tak satisfying, když to můžete poslouchat. Ty zvuky toho tlumiče a nejlepší, úplně nejlepší zvuky, který může tlumič mít tady v této hře, je podle mého názoru u Zofie a její, tyjo, co to je vlastně za zbraň, takovej, no v podstatě Kalašnikov AK-74 nebo tak něco v tom stylu. A ano, nespomenu si na přesný název, opravdu ne, ale vy určitě všichni dobře víte, co R6 hrajete a co hrajete i za Zofii, víte moc dobře, co mám na mysli. Samozřejmě, popijeme kafíčku, dobrá náladička, doufám, že máte i něco vy, ať už je to čaj, káva, kakao, cokoliv, co máte rádi. Jen si dejte se mnou dneska do nosu. Zrovna jsem se napil kávy a tohle muselo přijít. To teda nebylo hezké, ale chápu, že tohle asi nikdo pořádně nemohl čekat. Dobrý den, Tatranko. Doufám, že mě teďka zase nesestřelí hned na začátku, opravdu. Hrozně nerad bych tohleto musel podstupovat znovu, takže si teďka budu dávat sakra velký pozor, aby se už tohleto podruhé nestalo. No, tady úplně nevím, jestli se mi chce jít, ale samozřejmě zkusit to můžeme, že ano. To snad... Tak, v pořádku. Jo, tady je vlastně Reinforce! Tady je Reinforce! Tak, to je pa... Dobře, tak už není Reinforce. Díky termitem. Mohl jsem využít jedinou věc, pro kterou jsem tady byl dobrý a nakonec ty mi vezmeš i tohleto. Děkuju moc krát. Ty krásu! Hoho! Pulzi, co jsi to tam dělal? Já jsem ho vůbec nečekal, že se tam houšánek vynoří. Super. Takže mám podronovi a nejspíš teďka už i po životě. Protože mě někdo teďka sestřelí, je mi to jasné. Ale zkusím to přeběhnout. Dobré. Já se asi vydám za Janou. Taky co jiného mi zbývá, že? Ale Jana je kdesi v čudu. Tak to oběhnem teda. Já tu abilitku snad jeho nikdy nepoužiju. Fakt. Nožičky, ukaž nožičky. Nic? Nikde? Toto je špatné. Dobře, tak byl teda úplně na opačné straně, než jsem ho očekával. No doha, je to to, ale kavejrkou rozhodně dneska nepohrdnu. Kde pak? Má tady někdo ruka? Nemá. Takže já se vydám opět někam jinam. To kryš. Cože? Si říkám, tyjo, nakolikátej pokus to... A už mě objevili. Už mě objevil někdo s dronem. To mi ale vůbec nevadí. Nemá cenu věšet hlavu. Není všem dnům konec, jak se říká.
no, takhle to má vypadat hned na začátku. Jedna střela, jeden rozbitý heč. Řekl jsem jeden rozbitý heč. Oh no. Nakoukneme. OK, slyším někoho ze zhora. Dobré vědět. No jistě. Ale už jsou jenom dva. A my tři, takže přece jenom... Dobře, tak už jsou jenom dva. Už jsme jenom dva. Já všechno vždycky zakřiknu. To není možný toto. To je prokletí normálně. Počkám tady. Přece jenom myslím si, že tady ze zdola nikdo nepoleze. Jako dávaj si na čas, Hoši. Dávaj si na čas. Ale to mě nevadí, že jo? Já jsem jenom rád. Tak, to jsme se jednoho zbavili a už i druhého. Thunderbird si dala finální kill, nebo to jsem byl já, opravdu. No tak ale Thunderbird tomu hodně přispěla, výborně, tak paráda. No co, nekoukejte tak na mě. I Kavera někdy potřebuje na záchod. Obzvlášť před interrogacionem. Tak snad se nám poštěstí. Výborně, někdo už samka leze, to se mi líbí. A opět je to náš tady pan Buck. Och, že my máme na sebe takové štěstí neuvěřitelné. Tak, tady máme gridlock. Paráda. Počkám si chvilku tady. Pane Fischere. Pane Seme Fischere. To nemyslíte vážně? Jak to, prosím vás, vy se chováte tak neprofesionálně. Jako agent byste měl teda lépe se chovat. Jsem myslel, že patříte k jednomu z nejlepších agentů. A nakonec vás porazí pitoma Kavera. Tak Gridlo, Gridlo, kde si vylez už? Ať už to máme z krku a můžeme vyrovnat účty. Udělám si aspoň nějaký průchod. Únikovou cestu takzvaně. Gridlock si dává hodně na čas, hodně na čas. O, tak to mě nevadí, že jo, já si počkám. Oni už lezou takhle i ven. No toto, už se toho nebojí. Já přece jenom jsem trošičku asi v tomhletom obezřetnější. No, vidíte. Vidíte. Já se vám to kluci říkal. Tak, dobijeme si zdraví. Ale už asi není potřeba, protože za chvilku tu máme konec. No, a je to tady. Sice nemáme ještě vítězný zápas, pouze vítězné kolo, ale už stačí velice málo k tomu, aby jsme opět zvítězili. Kafičko vypité, dopité, já jsem napitý, takže jdeme kosit nepřátele, tak jak to máme všichni velice rádi, že ano? A moment, ještě mi trošičku zbylo na dně. Jo, dneska mám Turka. Dneska je to síla, dneska to bude paráda. Oh yeah. Těším se. Rozdrtíme je všechny na maděru. Počkám si na ně asi chvilku tady. Hochu, to není neuvěřitelný. Na potřetí. Já myslím, že hoch už to dneska asi vypne tu hru, protože jako takové štěstí. Tak to bylo ne. Já nechápu toto. Chudák Buck. Mě ho normálně líto. Ani montáň mu nestihl pomoct. Já jsem ho slyšel, toho montáně, říkám si tohle, jestli zvládnu tenhle ten kill, tak už to asi fakt rage quitne. Nádhera. A pozor, už je tady montáň. To jsem teda zvědav. No jasně. Pušim. Punch him. We can do it. Reload it. Man, nice work, guys. Nice work. Really good team. Paráda, dámy a pánové, máme to. Já se omlouvám, dneska to bude trošičku kratší, protože
leze na mě nějaká chujavice, jsem trošičku nachlazený, takže opravdu dneska se nechci nějak přeřvávat skrz můj hlas, takže moc mě to mrzí, ale příště si to snad někdy vynahradíme. Takže, dámy a pánové, přátelé, tohle dopadlo nádherně, jsem velice spokojený. Pár kilů s kavěrkou jsme si dali, což je výborné, což je paráda. Já jsem si to velice dneska užil, kafičko mi pomohlo, kafičko mě trošiličku nakoplo, za což jsem velice rád. No a zase někdy příště, třeba u dalšího dílu z hry R6, nebo čehokoliv jiného, nebo třeba jenom tak u kávičky. Ranní, večerní, odpolední, je to úplně jedno. Mějte se a ahoj.